Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milí měsíční střelci, já vás vítám u měsíčního siderického čtení. A míchám vám tady špalíčky, od kterých se odrazíme. Samozřejmě, pokud vás zajímají špalíčky, tak jsem vytvořil roční online seminář Rok se špalíčky, kde používám hodně automatickou kresbu a dostáváte spoustu osobních materiálů spoustu materiálů pro osobní práci, takhle jsem to chtěl říct, na daný měsíc v roce. Musím říct, že mě to naplňuje, tenhle ten online seminář. Možná se vám taky bude líbit, mrkněte na něj, mám ho v e-shopu. Tak, ale teď už míchání karet jak nahoře, tak dole. Abychom se podívali, co čeká měsíční střelce. Nebo ty střelce, kteří mají ascendent ve střelci a konec konců i to sluníčko nakonec. Tak co, můžu už. Tak, správné načasování. Útes. Vina. Netradičně máte vinu tady nahoře, obvykle padá ve všech výkladech do pravého dolního rohu. Znamená to jedno, nepřenesete si tu vinu dál, do dalšího měsíce. Soukolí. Může to být i nějaká kolektivní vina. Bůh dí, takže velká ochrana pro vás. Jezero. Setkání. Božské plány. Takže vaše plány jsou pod ochranou. A pomocná ruka. Tak přeci jenom pomocná ruka se nám objevila ještě jednou. Nepadla tentokrát moc často. Nicméně a vy a Hadonaši jste ji měli, tuším. Tak. Vstupní karta do měsíce března je správné načasování, která hovoří o určité hibernaci. Zdá se, že jste se prohibernovali až do toho března. Že vlastně ten únor pro vás byl o tom být někde schovaný a hibernovat si v klidu ve vhodném prostředí za vhodných podmínek. Radši všechno vidět z okna. Možná jste to měli dost podobně jako já. Ale pravda je, že tohleto se tak už odsouvá do té minulosti, stejně jako energie jakéhosi vměšování do záležitostí druhých lidí, které mělo Bůh ví jaký důvod. Možná ten, že jste se cítili prázdní a chtěli jste to prázdno nějak zaplnit, tak jste s někým tak z Bůh darma o něčem hovořili a tak jste se setkávali a vyměňovali si názory a vůbec. Uprostřed máme kartu Bůh dí, která je o tom, že ten březen je pro vás skutečně spíš o síle modlitby, než o nějakém konkrétním kroku. Že je tu možnost, že se nějakým způsobem vaše situace uzdraví, ale potřebuje tam být prostor pro to, aby vstoupil ten božský duch do té záležitosti. A možná proto i tady máte ty božské plány, které ukazují, že ano, přijde vám nápad z hůry a kdy, až se vyrovnáte se svými pochybnostmi.
Já říkám, vyrovnáte, ale nemusíte proto nic celku dělat. Ty mraky pochybností, které tu jsou, to byly jako velká ochrana pro vás, protože vy byste se právě jinak začali vměšovat do všech věcí a pokazili byste ty božské plány. Takže oni vám seslali mrak pochybností, abyste nevěděli, abyste netušili. A víceméně my je máme tady v březnu, takže vám je znovu jakoby sešlou. Budete s tím konfrontovaní, ale dojde k tam, k tomu uzdravení a přinese vám to jakýsi spásný nápad a také klid, protože jezero je hodně meditativní karta a představuje sestup ducha do hmoty a dává to jakýsi zárodek. Budování a láska k práci mi říká, že vlastně si chcete udělat představu také o tom, co dělat, čím vydělávat peníze, jak získávat peníze, jak vytvořit vhodné prostředí, jak vytvořit vhodné podmínky. To, co mě tady úplně teď nechává pořád v klidu, je ta karta viny, kterou jako kdybych neměl vidět, že je něco, co vlastně skrýváte i sami před sebou a budete to chtít odsunout na druhou kolej, ale pravdou je, že ono se to vyčistí. Jo, že tam není jiná možnost. Tím, že bude sestupovat duch do hmoty, tak to půjde přes vás. Půjde to i přes vás, vaše fyzické tělo, přes váš energetický systém. A ta vina a to téma se vlastně nějakým způsobem pročistí. I když jsem říkal, že se tady jedná o nějakou kolektivní záležitost, tak se to možná nebude týkat jenom vás, ale zkrátka to nepůjde zamést pod ten koberec, jinak by tam nedošlo k onomu uzdravení, o kterém hovoří karta Bůh dí. Zajímavý. Zkusím si přiložit špalíčky. Paráda. No, tohle je zajímavé, že nám sem padá paráda, vzhledem k tomu, že tady máme kartu Svůdná krása. Asi se z nějakého důvodu budete chtít líbit a asi se z nějakého důvodu budete chtít udělat trošičku hezčí. Proč ne? Necítím v tom teď tady nějaký vakl, pokud člověk má zázemí, pokud má korunky, proč by se nemohl trošku naparádit, když chce dobře vypadat. Přátelství. Přijde mi, že to, co tady cítím, to prázdno, tak je vlastně jakože nejsem schopen vyplnit mezeru něčím a tím, čím to mám vyplnit, je to přátelství. Takže nechte vstupovat lidi do svého života, nechte, aby vás oslovili a stejně i tak vy oslovujte druhé lidi. Teď se bez energie vměšování v tomto případě neobejdete. A je tu i zárodek nějakého krásného přátelství. Žal. Já cítím, že v tom prázdnu jsou i ty přízraky, o kterých hovoří tato karta. A ty přízraky mohou být vzpomínky po něčem, na čem mi záleželo a co mi teď chybí a můžu pociťovat žal. A stejně tak i nápad z hůry, který mi přijde, vlastně ve mně nemusí nutně vzbudit úplně radost. A zároveň, a teď jdu k této kartě, žal, mám hodně spojený i s touto kartou, protože představuje černý strom ověšený zlatem. Je to jako kdyby člověk stál v nějakém smutečním oblečení. Žal. Já nemusím být nadšený z nápadu, který mi chodí, protože se mi třeba nechce dělat tu práci, kterou mi vnuknutím přinesl božský plán, božský duch. Ale přesto bych zatím takhle měl jít. Pomocná ruka je něco, co bych měl nabízet a s čím vlastně se překlenu i do toho dalšího měsíce. Já vlastně bych měl nabízet druhým pomocnou ruku. No tak takhle, jako cítím, že vy víte, že tady nejsou informace navíc a možná pro doplnění si puste jenom
výklad podle slunečního znamení mi chodí. Možná kvůli té žluté krásné barvě tady. Tak jo, pokud se vám tenhle výklad líbil, dejte like, nebo mi napište nějaký komentář, no a my se uvidíme v dubnu v Sidarickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoronivá, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Ceralová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Lezimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.